Děkuji, že čau lidi, já svítám u novýho videa a dneska se se mohli všimnout, tak jsem v jiném prostředí, nebo v jiném prostředí, jsem v jiném v jiný, jakoby, části pokoje než normálně, není to žádná reakce ani recenze, já nevím, video z nějaký hry, ale dneska to, co vidíte v názvu, je pravda. Ano, chci si dát aspoň tak na, nevím tomu, měsíc, možná, nebo tomu 4 týdny, nebo 3 týdny až měsíc, si chci dát pauzu od YouTube. A já vám teď vysvětlím proč, protože teď jsem měl zrovna nahraných pár videí, teď jsem dneska, když já tohle nahrávám, tak dneska vyšlo video z ohledně GTA 6 a za pár hodin, když já tohle nahrávám, tak za pár hodin, pro vás už to je dávno vydaný, tak už byla reakce na Panama, na Erta Panamu, a teď vám řeknu, proč si si dát pauzu od YouTube na pár týdnů. Takže, první bod je ten, že já když nahrávám, tak mě sere to, první bod je ten, že když chci nahrávat nějaký video, tak to povětšinou natáčím na dvakrát, protože jednou se mi to nepovede, třeba když nahrávám přes OBSko, když jsem nahrával ty reakce, nebo když jsem nahrával ty hry přes OBSko, tak to jsem tam spadlo a nebylo se mi stalo, že třeba půlku let's play šel vidět obraz jakoby hry a od půlky let's play se prostě takhle se vyplo nahrávání toho obrazovky, takže se viděl černou obrazovku, viděl se jenom mě někde tady nebo tady a to prostě nemá smysl přesto natáčet jakoby hry zatím. Další věc je ta, že chci udělat pár změn tady na tom kanále, jelikož já už jsem to říkal hodněkrát, hodně videích. Chci, nebo tomu za měsíc, za dva, chci prodat svoji starou PlayStation 3 a koupit místo toho PlayStation 4. Což znamená, že bych se musel ještě naučit, jak se nahrává přes PS4. Chci nahrávat normálně obraz, nechci to nahrávat takhle debilně, jako to nahrávám třeba na Xboxu. A to je asi všechno. Jo. A ještě jedna věc. Mám vždycky ten čas, který dávám do těch videí, můžu dát do něčeho jiného. Jo. Můžu to dávat třeba do hudby, nebo do, kterou občas se to zkusím. A nebo můžu to dát třeba do čas třeba strávit s kámošema. Ale já jsem si vybral YouTube, takže dávám si měsíc od YouTube pauzu. Tady vidíte proč. A navíc mi to trochu, když se chci učit, tak to není ruka v ruce s tím, co dělám. Kdo si chce nahrávat videa, chce, aby byly pravidelnější. A takže teď měsíc od YouTube pauza a až se vrátím, tak videa budou jakoby vycházet častěji, snad doufám. Bude, když se vrátím, tak už snad bude toho, tak snad už bude pár dní, třeba týden do toho koncertu Ertovo, takže můžete čekat vlog z toho a to je asi všechno, co jsem chtěl tak nějak říct. Sorry, že teď to video je takový jinačí než normálně, ale sorry, že to je trochu, jak to mám říct, že to je prostě jiný než obvykle, že to je víc kecací video, ale tak za to vám to nevadí. Tak jo, vidíme se asi za měsíc nebo za 3 týdny, 4 týdny, ještě nevím, ani nevím, jak dlouho si dám tu pauzu. Takže mě zatím můžete sledovat tady dole, budete mít ne odkaz, ale název mýho Instagramu, anebo název mýho Twitche, Twitch kanálu, kde možná někdy i zapnu ten stream. Tak jo. Když se zatím mějte a my se vidíme asi
nějaký video z GTA Online, anebo já nevím kdy, nebo se vidíme až u toho koncertu. Nebo u toho videa z koncertu, takže se mějte a čau.